teďka soustříhat. Jo? V 7 ráno. A takže tam muleta? Jo, jako vyhulice. Ahojte, vítáme vás u nového videa, tady s Pepíkem. Čau. V dnešním videu si dáme podcast, nebo takové kecací video, které jsme dávali i minule. Dostali jsme hodně od ohlasů, takže jsme se tady sešli a natočíme další díl. Dnešní témata budou velmi kontroverzní. To se těším, Pepa, to je Pepa neví, co mám připraveného. První téma, jo? Já jsem to tam viděl. Viděl jsi to tam? Já jsem to, no. Takže, první téma je to, že v Brazílii byla představená nová divize v kulturistice. Jmenuje se to divize Men's Wellness. Ano. Tak. Já jsem to viděl. No, no a já ti teďka řeknu, jo, že co je účelem téhle divize, podle těch promoterů. To by mě taky zajímalo. Chtějí vytvořit prostor pro muže, jo, kteří se cítí, jako že do toho sportu nepatří. Jejím úmyslem je demonstrovat jejich sílu, krásu a physical abilities, nevím, jak to přeložit, a u toho prostě docílit toho, že se jakoby tam budou prezentovat. To je jakoby jejich cílem, jo? Dobrý. Tak to jako předvedli, teda tak to představili. No, a mě zajímá tvůj pohled, můj názor, tvůj pohled, tvoje zhodnocení jeho fyzik. Jako kámo, dívej, no. Když se tak nad tím zamyslíš, už jenom tím, že oni se tam necítí v tom sportu, tak co tam jako jdou dělat? Tak tím pádem už tam nemáš prostě být. No. Že jo. Nicméně tohle prostě nemá se cvičením jako nic společného. Jasný. To vypadá jako já... Tak se cvičením to má něco společného, ten týpek nemá zase tak... Takhle se vypálil už od narození. Kámo, jako má třeba dobrý nohy, no, jako neříkám nic. A tohle je kluk? Jo, to je kluk. Jo. Já jsem to koukal, to nevěděl. Já jsem právě taky nevěděl. Já jsem prostě nevěděl, jestli to je třeba ano, jako ano, holka, ano, ano. Co je kluk, anebo kluk je holka. Ano, to jasně. Už mě zmátlo z začátku. Jo. Já poprvé, když jsem viděl tu fotku, tak jsem zazoomoval sem a říkal jsem si, že se mu to tam nemůže vejít, že to musí být holka, jo. Která je přeoperovaná. No, to je pravda. Takže... To je záhada, kde to má asi... hozený jako. To nevím, zároveň v kapse. No ale to, prostě já jsem viděl zatím jenom tuhle fotku no. A kolik jich tam bylo, to nevíš? To vůbec nevím, já jsem si to snažil dohledat, jako ale je to možný, no. Tak je to, možný. To asi byl první. Já to nevím, to nemůžu potvrdit, ale každopádně jakoby v té divizi je to udělané tak, že ty jakoby, jak v ženský wellness, že máš pořád mít jakoby větší nohy, jo, než vršek. A má to vypadá prostě jak wellnesska, akorát jo, prostě chlapský wellnessky. Takže máš mít prostě i velký zadek a jako a tady vidíš, že jakoby poměrově ty nohy s tím vrškem jsou prostě jakoby nepoměrově. Každopádně ten obličej fakt vypadá jak ženská. Jo. No, nevím kam se mu ztratil bambulín. A jediný co, tak nemá podprsenku, no, takže si přeoperoval, nevím, nerozumím tomu, no. Ne, to je prostě katastrofa, kámo. Okay. To je v Tajsku, když jdeš po ulici, tak to je ono. No a teda jak hodnotíš jeho fyzik ještě? No, to nejde hodnotit. To začal s úplně špatnou otázkou. Toto já jsem z toho úplně ještě unešený. Jsi to unešený? To je jako... To je zajímavé zvolení slov, ty logo. Ne, to je prostě... Toto se svět řídí špatným směrem. Já každopádně doufám, že IFBB to nepušne. No, jako já taky doufám, no. Protože tohle, myslím, nebyla soutěž IFBB. Ta soutěž se jmenovala... Jo. Roraima Classic, je to prostě v Brazílii, to byla nějaká soutěž. To byl nějaký okresní přebor prostě. No. Ale kdo ví, že? No. Dneska se může stát cokoliv. To jako jo, nicméně, mě by zajímal třeba názor takového Ronnieho Colemana, nebo takových prostě All-Star hvězd, co by jako na to řekli, já si myslím, kam se to šíří. Já si myslím, že třeba Dexter Jackson by to podpořil. Jo, no tak teda si to podporuje třeba doma, ale jako tohle ne, na pódiu nemá co dělat. To byla tvá ironie, samozřejmě. Markus Rühl by to podpořil. Markus Rühl, přesně, ten by to nejvíc podpořil. Sam Sulek tam určitě bude závodit. Sam Sulek je přihlášen, v další soutěži už se přihlásil. Jo, a Trent Twins mají společné zastavení. Můj dát balet. No. No dobře, tak jo, tak jo, já si myslím, že tuhle otázku můžeme, nebo tohle téma můžeme uzavřít. Teď téma, který rád sleduju na YouTube, nebo rád jsem sledoval, dlouho jsem to neviděl. Naty or not. Jo, mám tady vypsaných pár lidí. Jo, a já mám hádat, jestli jsou Naty. Ne hádat, ty si řekneš, co si o ně to myslíš. Ty je znáš, všechny ty lidi. Aha. Jsou to známé osobnosti. Já řeknu, ty řekneš, co si o nich myslíš. Jestli myslíš, že jsou Naty, že nejsou. Já ti k tomu řeknu, když je nějaké podrobnosti, pokud to o nich nevíš tolik třeba. A ještě zhodnotíme jejich fyzik. Okay. Jak vypadají. Jo? Takže první pán. Lex Little. No,
Tak jako já nevím, jestli je čistý nebo ne, ale já si myslím, že určitě tam něco postal. Jo. Ještě když se kámoši jako s Mikem a spol. Mm-hmm. Ale jako teďka, když jsem viděl, jako, že jak má balk a tak, tak je čistý určitě. Mm-hmm. Nemá tam tvrdost, nemá tam prostě nic. No jo, jenom, že on zase teďka jak je, tak vypadá, tak jen, on je teďka největší, co kdy byl. A má třeba 95 kilo. Jo, jenže to nejsou jak kdyby svaly, víš co? To se prostě vyžral. No právě, o tom mluvím. Jo, ale i když seš prostě jako kdyby na gíru a vyžereš se, tak tam prostě furt máš tvrdou. No, však právě, ale tím narážím na to, že jsi řekl, že v minulosti něco bral a já říkám, že on teďka vypadá nejlíp, co kdy vypadal, jakoby. A zároveň není jako nějakej... Tak jako mohl tam třeba šuplout nějaký lehkej testák nebo něco sám, nebo já nevím, jo? Jo, jasně. Ale jako na těch fotkách to strašně zkresluje, že? Jo, to ano, to prostě ano. Když vidíš pak, na druhou stranu jsem teďka viděl jeden klip. Já nevím, jestli vůbec znáš někoho jako Neon, víš, že to je Neon, takový ne. Streamer americký. No a on prostě streamuje, on má třeba nevím, 30 tisíc jako živě sledujících prostě na tom streamu. Mm-hmm. A dělá prostě ze života, že prostě chodí po ulici a dělá blbosti, jo. A on je strašně hubenej malej. No a on byl v Zoo Culture v LA, no. V té Americe, a tam byla ta přítelkyně toho Lexe Littla. Jo, vím, no, která. No, a on za ní přišel a zeptal se jí, že jestli by mu nedal nějakou jako radu a tak. A kámo, Lex Little tam přišel a úplně řekl, ne, prostě nebude, že nechceme, jakože běž pryč. A úplně kámo, já to najdu a pustím ti to. To správně. Úplně ho tam jakože poslal do pryč. No a narážím na to, že v tom videu vypadal kámo velký, jakože ten Lex. Jakože normálně v těch videích působí tak jakože, jak říkáš na těch fotkách. Jde, jo. What can I do to work out and, you know, based on my physique? What? You know, I was just asking for advice. Oh, okay. All right. I didn't mean it. Ale vidíš, jako, že on tady vypadá prostě velký. Jako jo, no, ale to je prostě, to je objem dělá dojem, no. Mm-hmm, to je jako, on ještě, to je 95 kg na objem, to je maličko, že? On je hlavně celkem vysoký, si myslím. No, no, on má tak přes 1,80 m určitě. No, to bude mít, no. Takže... Ale teďka benchnul 425 liber. Jo, on ten bench má, on to hrotí, no, v té garáži, jsem viděl. Tak on jako by powerlifter byl, že? On byl powerlifterský závody. No, takže no. Myslíš si, že není spíš na ty? No, že není lifetime na ty, prostě že není celý život na ty, si myslíš? Asi ne, okay. Asi ne, jako. Okay. Z mých zkušeností, co prostě už vím ze života, bys jako do někoho řekl, že je nastřelený a není a ten, kdo není, tak střílí dvakrát tolik, jo. Okay. Takže já si myslím, že něco tam určitě v minulosti zkoušel nebo tak, okay. Ale asi nějakou extra kůru to nebyla. Určitě teďka je na 100% na ty. Jo, tak to je kámo světlo, no. Jako tady vypadá prostě jako celkem tvrdý, jo, ty ramena a tak. A jako Mikey, ten je daleko tvrdší, že, ale to jo, prostě to víš, jo. No, každopádně já za mě si myslím, že on je strašně takový upřímný, víš, jakože on všechno říká tak, jak to je. A jakože i o takových blbostech, prostě, nevím, jo, je video a on řekne, teď jsem byl na záchodě a dal jsem tam obrovský prostě jo, a úplně to nemusíš jako vůbec říct. Takže na druhou stranu si myslím, že on kdyby tam něco poslal, tak to fakt takhle řekne. Takže já si a hlavně soutěžil v powerliftingu v testované federaci. Tak to já jsem taky soutěžil v testované federaci, že jo? Okay. Jako, takže jsem byl taky de facto čistý. Jo, vlastně, ale tak však ty jsi přece čistý. No já jim hodně brokolice. No. Tak brokoli, no, já si myslím, že spíš čistý teda je za mě, jo? Mám brutální nohy, fyzik. No a hodnocení jeho fyzik? Vypadá dobře, mně se líbí. Že z 10? 8. 8? Okay. Já dám tak 7-8 taky. Dobře. Další člověk. Immanuel. Fotku, prosím. Jo, já si to nezapomínám jména, to je... Ukaži ti fotku. Ale hned budu vědět. Tak, on tady má i teď. Jo, dajte Immanuel. Jo, tak ten je na ty. Myslíš si, že je na ty? Jo. Čekaj, já ti ukážu, teďka on tam dával kámo takový posing a to bylo strašně brutální. Ale to jsem si říkal, že to kámo, to nemůže být na ty. Kámo, a to mi čum na to prostě. On vypadá fakt dobře jako. Hlavně on je jako taky vysoký a má dlouhý ruce a prostě má je obrovský všechno. Jako ty tanečky tam se zajímá. A k tomu se umím krásně vyjádřit tady. No, tak... Protože já jsem teď jednou přemýšlel večer. No. Tak jo, dívej. Ale on cvičí to tím, že prostě... On cvičí dlouho. Genetika. Okay. Dobrá, fakt jako... Jakože černocha, myslíš. Prostě, tak jako no, je to černo. No, má úplně jiný typ svalových vláken, všechno poskládaný, jo. Okay. Geneticky jako z hlediska nabírání svalů úplně jinak jak my, jo. Okay. Další věc, strašně dlouho cvičí, takže ta se to prostě nastřádá. Jako cvičí dobře, takže další plus, co k tomu. Mm-hmm.
Pak jinak ty svaly má strašně dobře uplý, má obrovský hrudník, obrovský hrudní koš a všecko, k tomu má ještě aj sílu a já si myslím, že tady ten je určitě jako na ty. Okay. Myslím, že jsem aj někde viděl, no, že prostě se k tomu nějak vyjadřoval nebo něco naznačoval, že ho někdo právě jakože označil za sypačku a myslím, že on se s tím bránil a tady tomu bych to zrovna jako věřil, no. OK, tak to já bych dal úplně naopak. Já bych to Lexovi věřil, ale tomuhle bych to spíš nevěřil. Jako, dívej, jo, on je prostě vysoký, ale tím, že prostě strašně dlouho cvičí, jo, tak jako, už nějakou tu svalbu má. Já rozumím. A na tom videu to ukazoval právě, jo, že jako on vypadá dobře, že? Jenže na té sypce vypadáš prostě... Ale on vypadá třeba 100x líp než Lex Little, jako. Jo, a tak kolik mu je? No, tak třeba 25. Ne, on není zase tak starý. Jo, ale jako... Třeba 24, 25. No a v tom hraje právě roli ta genetika, že? A vem si to, že? Třeba Lee Priest. Si víš, že to no, vím, Lee Priest. No, vím, jako sice to byl na gyru od malička, no, jo, jasně, ale jako jasně. Ve 13. No, jasně, vypadal tak jo, ale tak to je zase Lee Priest, no. Tak jako... Jo, a tak to máš jenom příklad jo, prostě chápu, genetické. Ne, jako rozumím. Jako. No, já bych to udělal, když už tak spíš naopak teda. Já bych jako spíš tomuhle věřil, že tam je... Hlavně, kámo, on dává 210 na bench. Tak to máš sílu, ale. Víš, to je, hej, na jo, ale dívej, on dává 210, dává 300, víceméně každý týden na deadlift, jo, a je mu jedno, jestli to je sumem nebo klasikou, jo, každý týden. Nohy má jako za poměrově, jakože tak, jako má, nemá je malý, ale zase tam ten vršek má prostě brutální. Já vím, no, a ty nohy má prostě menší poměr, no, třeba litek a tak, no, než prostě tak to mám je to já, daleko no, větší. Jako, ale... No tak jsi z 1,8 nečerná, že? Od pasu dolů? No v takové úrovni. Od poloviny stehendolů. Ne, tak to je tím, že má genetiku prostě na sílu, že? Jo. Vem si, že já třeba, já se v 17 dřepoval přes 200 a to se prostě čisté a kdybys viděl moje tréninky, jak vypadají, víš co? Takže on to jako umí, že? On tomu rozumí. Jasně. Ale to je prostě čistě věc jako síly. Máš nějakého vencukovadlinu tady od vedle a prostě přijde a hned to tam je, že? Takže já si myslím, že tohle je čistě genetický věc, no. Okay. No dobře, tak já to teda zhodnotím finálně, jo. Takže já si myslím, že zase on je taky zase takový upřímnej, takže si myslím, že kdyby tam něco poslal, tak to taky řekne. Takže taky spíš věřím, že je na ty, ale rozhodně mu věřím mnohem méně, že je na ty, než Lexovi Little. Jo, jako, kdyby to bylo takhle to. No dobře, tak jo, a fyzik mu hodnotím výš, ne, taky tak 8. Já taky, no, mně se líbí jako jeho hrudník a tak všecko. 8, ok. Ale tak. Má strašně široký pas, jo, to je minus. Kdyby měl úzký, tak vypadá tisícká líp. David Leit. No, na ty. Na ty? Mm-hmm. Lifetime, jo? Jo. Okay. On teďka tam dával i nějaký docela pouzovací video, brutální. To tohle to je ono, kámo. To jako vypadá fakt dobře. To já myslím všechno, nevím, jestli tam ještě něco víc. Ne, on jenom tak stojí. A má to 724 tisíc lajků. Si dám špatně. No takže úplně už ten je lifetime na ty. On je prostě tím, on je ektomorfní typ, jo? Tak tím, že on třeba hůř nabírá svaly, ale má daleko líp uplý a poskládaný než někdo jiný. A tím pádem, když on je v dietě, tak vypadá daleko tvrdší než ostatní somatotypy. Jo? Takže to může mít ten efekt, že vypadá prostě nastřelený. No? Jinak já ho taky sleduju prostě od jak živa a ten je na ty. Já sleduju obecně to fitness scénu strašně dlouho a já jsem kámo viděl video, když mu přišel ten, já nevím, jestli to mu říkal tobě, nebo s kým se tam teďka nedával, že mu přišel ten první Gymshark package a to bylo hustý a teď, ale zase jsem na druhou stranu viděl rozbor toho, Greg Duče, a víš, to je, ne? Takový ten ukřičený. Takový jo, ten, co dělá, to je, už takový ten, co dává to, jo. A on dává taky to nutty or not. A kámo, on dělal na ty orno na Davida Leida a on tam dělal vlastně ten rozbor, ten jeho progres a kámo, ten týpe měl takhle progres a pak najednou pču, z ničeho nic, víš, ne, ale že vypadal dobře a najednou vypadal brutálně dobře, úplně z ničeho nic, vím, třeba 2 měsíců. A v jakým mu bylo? Třeba 18. No, tak jako v tom to začíná, no, jako. Tak ale jakože, no možná 18, ale jo, ale je, že to bylo jako exponenciálně, víš, že to nebylo jakože... Že takhle, ale jakože takhle. No jasně, tak víš co, ale mohly tam být aspekty, že třeba začal jinak cvičit, něco začal hrotit a tak, a nebo mohl někdo poradit, že? Jo, jasně, jako jo. Že to by jako čistě... Dobře, jako já chápu, na druhou stranu on v té době aj dal třeba 305 deadlift, 100 sende, no jako jo, 100 sende nějak bench dal, jo, že měl taky třeba 230, 240, jo, a jakože bylo to takhle, z ničeho nic.
Takže to mě, myslím si, že teďka je na ty, ale myslím si, že v tom píku, kdy takhle vyletěl z ničeho nic, tak si tam něco dal. To je můj názor, takhle si, tak si myslím, že to je. A fyzik hodnotím 7. Já míň 6, já se ho nelíbí. Jo? On má ten hrudník propadlý. Jako je. Ale jako je prostě dobrý, no. Hlavně hustý, kámo, on postuje úplně random a on postne cokoliv a má to přes 500 tisíc lajků. Prostě. Tak on tam je dlouho, no. On je takovej ten člověk, já jsem se zbavil s kým si o tom, s Honzou Jirušem jsem se o tom bavil. Kámo, on je takový ten člověk, který nikdy nezmizí, podle mě. Jakoby, že on je takovej ten, ne průkopník, ale takový to prostě, že je úplně jedno, jak on přestane dlouho natáčet, klidně rok a půl, a pak něco poustne a prostě to vyletí a bude to prostě velký. A jako přitom mě nepřipadá takový, no, jako zajímavý, jako to je takový randomák, jako na ulici potkáš takový tři. Jako obličej nebo tak, prostě typický tady cápek. To asi jo, ale jako fyzik zase nepotkám tři takhle na ulici. Jo, tak on pár dobře. Víš, kde je Mike O'Hearn? Mike O'Hearn, no. A co si, on říká ale pořád, že je lifetime na ty. Jo. On říká, že je celoživotní na ty. Moje 50, myslím. No to jsem viděl, no. Kámo, tak toho bych to zase tak moc nevěřil. Jako... Ten je na ty asi jak já, no. Ne, tak kámo, ten určitě na 1000% už úplně něco, no. Hlavně mě se líbí u něho to, že on, když je na nějakým expo nebo tak, tak takový ten jeden týpek, Kenny K.O. se jmenuje, mu dává, on chodí po těch expech a ptá se lidi, jestli jsou na ty nebo ne. A on každoročně na nějakém expu se ptá tady toho Mike'a O'Hearna a kámo, on mu ještě nikdy neodpověděl. On mu vždycky řekne, vezmeme to z tohohle pohledu, jo? Vezmeme lidi, já cvičím 30 let, jo? A teď, a on prostě mluví 10 minut, no, ale neodpoví mu na tu otázku. Tak to už ti jako de facto něčím odpoví, jako, když to nepřizná. A to on už s tím takhle dělal třeba třikrát, nebo on třeba říkal, jakože, snad ty or not, a typek, já teďka musím rychle něco to, ale já fakt tady za 10 minut budu. A nikdy tam za mne vrátil. Jo, jakože prostě... Vlastně, jo. Ne, určitě, ten je na gíru. Já si to taky myslím. A myslím si, že to je ještě takový to starý přemýšlení v tomhle, že jakoby nemůžeš nikomu říct, že nejseš ne ty. Že nejseš na něčem. Jako, dívej. Ale on je kámo strašně silnej. On třeba, on jede nějaký, co to jel kámo, on jel nějaký close grip incline bench press. No. A dal si tam kámo třeba 210, 215 kilo, ale to třeba na 8 opakování. Mně by se zlomily lokty už. Jakože úplně hustý, víš, jakože fakt je jako šíleně silný. No jasně, no. Jako spíš nechápu, za co mu to stojí, prostě tak lhát, že? No jasně. Vem si, že tohle je špatný pro ty, kdo si fakt myslí, jo, do tomu nerozumí, že je fakt jako na ty, že? A můžeš tak jako někdy vypadat. Jako a takhle... pro všechny, kdo si to myslí, tak život, že tak vypadne pojete. Bez tady tohohle. Hlavně moje pade. Moje přes 50. Teďka vypadá furt 70 stejně, jo. Ten má dobrý kořínek. John Cena. Jo, Johnny. No, tak... Teďka, kámo, počkej, já ti něco řeknu. On teďka nedávno měl podcast s Loganem Paulem. Víš, že Logan Paul? Vím, no. Oni se ho tam podávě na to ptali. A on říkal, že celoživotně na ty, že nikdy nic nevzal a že teďka chvilku jakoby přemýšlel, že by tam něco poslal, ale že mu to za to nestojí a že zatím mu všechno funguje a že jako zatím ne. Hej, ale tomu bych to asi aj věřil. Fakt. Jako tak já si ho pamatuju, když jsem koukal ještě na ten wrestling, jak byl za mladá, viděl jsem nějaký jako videa z gymu, tak on má sílu, jo? To má brutální. Ale tak to je prostě přesně o tom, že on je takovej prostě typ, že? Jo, ale jako kámo. Tak on ty jako... A on má takovou tvrdost, žil... ale... Já vím, no, on je takovej... Hej, ale to musíš brát potaz, že kdyby jsi ho viděl v reálu, tak by vypadal úplně jak na té fotce, že? To prostě tak jo, ale tohle strašně taková, jako zkresluje, jasně, že? Jako má tam dobrý světlo všechno, ale tohle je taková fotka, že zrovna nezatíná a jako vypadá tam brutálně. On jak má vylezli ty žily prostě, tak to hodně klame. A já si myslím, jako za mě asi na ty. Okay. Jako prostě je takovej typ, no. Okay. Tak já si myslím, že na ty není. Já si myslím, že John Cena určitě na ty není a že prostě jak má velkou pozornost a je WWE hvězda, tak prostě, no, já si myslím, že prostě na ty není a že jenom to jako tak zakrývá. Je to možný, no, jako. The Rock Dwayne Johnson. Tak to ti odpovím hned. No. Tak ten střílí, no. Jo, střílí hodně. Jako, já že, si myslím, jako, že určo. Ok. Jako to o tom žádná, no. Já myslím, že on to někde aj říkal. Ne, právě že ne, kámo, on to zapíral. On se té otázce vyhýbá. On když to řekne, tak on na to neodpoví. On jakoby řekne, že na to ne, že o tom nechce mluvit a že ne, určitě ne. No, kámo. Hlavně ale on je myslím nějaký pátý nejsledovanější člověk na Instagramu. Je, on je nejsledovanější člověk v Americe. No.
Takže jako zase na druhou stranu, no, asi prostě, když jsi takhle mainstreamová... Tak to už si chráníš, no. Pak s tebou nebudou všechny značky chtít prostě spolupracovat, když to tobě... No, jakože záleží, jak bys to podal. Když bys to od začátku o tom nějak mluvil a nějak bys to prezentoval a prostě bys s tím nějak pracoval, nějak jako rozumně, tak samozřejmě to je úplně jedno. Ale když už seš takhle jakoby celoživotně, že říkáš ne a pak z ničeho nic řekneš ano, tak... Jo. Ale umřít. Určitě ten dává, no. Tak dívej, on už má taky skoro taky pade, no, přes pade, myslím. Určitě. Jo, a furt se jako drží, furt cvičí ráno, to jako nemůžeš vydržet takový tempo, že si myslíš, že to je hollywoodská hvězda, ale má to dvakrát těžší, jak my. Nejvíc, takže určitě ten dává něco. Rusťáček, hezký. Za to má prachy, ten tam může dávat po litrech denně. No, no a hodnocení? 10/10 je to rok. Počkej, fakt? Jo, mně se strašně líbí, no. Kámo, tak to mě vůbec třeba. Jo. Já, mně se stokrát víc líbí David Lade než The Rock. Mně ne, tak mně se líbí, že Rock je prostě obrovský chlap dvoumetrovej. Jako je, ale... Lidka chybí. Myslím, ne, mně se na Drokovi, na jeho fyzice, jako je brutální, ne, nebudu nic říct samozřejmě, ale strašně se mi nelíbí jeho střed těla, kámo. No, on má plochy, no, tam on, prostě nemá on, nic, ale... no. Já nechápu, jak to může nastat, když on reálně třeba i se dostal někdy na nízký procento tuku, ale on tam prostě nic nemá. On tam má žádnou definici břicha. No. No, takhle, to je strašně divný, kámo. A tak musíš uznat, že je prostě strašně fotogenický. Jo, je. Takže prostě... Ale prostě, kámo, on je... Ty vidíš na jeho rukách, že je fakt rýslej, ale prostě on na tom břichu nemá žádnou definici žádného břišáku. Jako on má špatnou genetiku prostě na ruce, že? On má jako bicák úplně. Jo, ale tak tím, že má 2 metry, tak má 61 přes ruku, že? Ale jako mně se prostě líbí. Jako je takovej, v tom, co dělá, tak je prostě nejlepší skoro na světě, že? No to určitě. Tady v tom průmyslu. Takže to jako mně se jako očividně fakt jako líbí. Okay. Alex Eubank. Tak to je na ty, no. Jo? Víš, že on tam dával SARMS? On říkal, že tam dává SARMS na vyléčení nějakého zranění. Jo, ale jakože, tak to je otázka. To je tak jako pošimrá, jo? No, jasně. Ale zase tak jako, to tak nemůžeš brát. No, to je vlastně jako, to si myslím, že by ten Lex Lito tam něco takého šupl, jo? Mm-hmm. Ale tady tomu bych to jako fakt věřil prostě. On na těch fotkách jako vypadá fakt jako ostrej, velký, jo? No velký nevypadá, to si nemyslím zas. On nikdy nevypadá velký. No tak on jako třeba, jenom... on má strašně dobrý jako kdyby hrudník a ramena. Jako má dobrý frame celkem. Na všechno, no. To je jako velký na to, že má tady 80 kilo, tak jako no, tak působí jo, on, jako tím, no, že je velký, jo? Jasně. Ale jako tady by si sedl mezi nama a nende vidět chlapec. to jo. Ne, ale jakože on, když dá video, tak je fakt jako to je typ na ty guy. Jako tady má třeba brutální záda. Jo, jako dívej, jo, tak jako tady musíš fakt uznat, že prostě no, jako je velký, jo. Jako tady na to neříkám, no ale počkej, když dáš třeba tady. On je... Jakože on má mega dobrý hrudník. Má, no. A to je všechno, ale. A umí vákuum. A jo, a má úzký pás a jako záda má taky dobrý, no. Jasně dřečko tvar, no. A jako tady ten je ale za mě určitě na ty. Okay. Postava 7. Jo. Tak nějak. No. Je malej. Jo. Jakože je velký působ, ale já dám 6,5 a za mě, jak je to sám, tak jako za mě to asi úplně na ty není, takže. Tak a poslední člověk, finále, nebo dva lidi teda ještě, ale jako dáme je zároveň, Latislav a Natypony. No tak máme tady naturální armádu. No, tak jako... No, tam ty jsi oba dva viděl naživo. Tak jako... Myslíš, že víš, že jsou oba dva na ty, nebo myslíš, že věříš tomu, okej. Latimo to nedovolí máma, to je první věc. A Kuba, tak Kuba vypadá. Ale viděl jsi ho naživo, když jsem dal tričko. On má prostě, on má dobrou, co? No Kubu. Jo. On má dobrou kvalitu strašně. Má, no, tak on má. On má takovej, my jsme to říkali, že má úzký, jo, a že má ale úzký ty ramena strašně, že? Ale když to zapózuje, tak má jakoby všechno. To jo. Jakože a má tvrdost. Takže je fakt dobrý naturál, jakoby. Ten by tam něco šupl, tak dobrý. Ale sice neviděl jsem jeho nohy, měl tepláky, chlapec. Takže příště bude kontrolní prohlídka všech končetin. Tak jestli pojedeš na PR Matters, tak... No jasně, tam půjde v trenýrka jenom. Tak půjdeš, tak ho uvidíš, no. Ne, jo, no. Jakože já taky myslím si, že oba dva jsou na ty. Uh-huh. A počkej, a teď otázka, jo. Myslíš si, že vypadá líp laty nebo na ty pony? Ale to je strašně diskutabilní, jo. Jo, to já si zase neviděl ty Kubovy nohy, jo. To tady má třeba velký, no. On, říkám, to jsou takový jakože symetrici k tomu vršku, víš, že prostě
Čekej, tady třeba ještě trochu. Jako tady, on tady, tady jsou vždycky jen taky útržky, že? Ale, a jako detailní je má a má je tvrdý prostě. No tak dívej, když to tak zhrnem, jo? No. Takže nohy, Kuba. OK. Jo. Prostě ty nohy, to je prostě slabina, no. Mhm. To jako, a to mám já, no. Jako, jako, za to nemůže, no. Mm-hmm. Je to prostě geneticky. Ale tak jako všecko jestli chci, že musíš to akorát umět čím pomoct, že? Okay, okay. Ale zase jako Laty má celkem jako velký hrudník, jo. Mm-hmm, to má určitě, tak to jako, souhlasím. Už to trénuje 7x týdnu, že jo? Ještě abys neměl. Ne, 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 to byl tip. Ale to jako, a oba dva mají ruce dobrý. Mm-hmm. I když, ty co, nevím, byca jako Kuba, geneticky to jako určitě. Extrémně, jo. To by ho fakt jako rozbombil. Jinak záda asi Laty. Mm-hmm. A ty má jako celkem jako, právě zezadu ten pas úzkej a jako, že má široký záda z těch mrtvol, jako, to určitě, ale jinak tak celkově jako, nevím, to je těžký porovnat, jako, že takhle. Řekni. Já nemůžu, já nevím. Počkej, tak dívej, jo, tak zhodnotíme to, jo. Jo, tak takže no, nohy prostě Kuba. Nohy Kuba, jo. Nohy bicák, nohy bicák Kuba. Řekl jsi, Laty lepší hrudník, řekl, nebo to ne? No počkej, hrudník, no, já nevím, kámo. Záda, Laty. Záda, Laty lepší. No. Teď ramena, jo. Ramena. Asi Laty. Laty, jo, Laty. Ramena, Laty. Laty. Ramena určitě Laty. Takže je to 2-2. Jo. Teď břicho, jo. To je takový prostě... To si myslím, že každé... Kuba. To si myslím, že Kuba, protože Laty má břicho takový... takový. No ano, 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 no. Přesně tak bych to řekl. Že nemá vyloženě tam takhle buchtičku nad buchtičkou, ale má ho takový jakoby pruhovaný, jakoby. Mm. Takže to si myslím, že Kuba, protože Kuba, tady dívej, Kuba má prostě symetrický, hezký břicho. No, tak takže Kuba. Kuba. A ten hrudník ještě, to asi rozhodne prostě. Mm. Tak jako Laty ho znám prostě díl, no, že? Jasně. Jako, já jsem viděl Kubu prostě de facto dvakrát. No, jasně. Ale zhodneme se na tom, že jako naturále vypadají fakt dobře. Jo. Kdyby tam něco poslali, tak je to, to fakt lepší. Tak je to, no. Tak je to hustý, no. Kdyby tam Laty něco šupl, změnil trošku trénink jako noh, tak jako vypadá dobře. Jako jo, fakt. Jo. No, tak já to, já si myslím, že lepší fyzík má, má Kuba, má na ty pony. Za mě, mně se to víc líbí. Ale jako oba dva vypadají brutálně, oba dva vypadají líp než já. A myslím si, že na ty pony má ale lepší fyzík. Protože on, ale to je tím, že je starší. Jakoby Laty, jo, no vlastně, no. Laty jakože to o kvalitě, víš, jako celkově se bavím. Mm. Jakože Laty má ty ramena, jo, to ano. Ale když ho vidím, když jsem viděl teďka Latyho v tílku a Ponyho v tílku, tak se mi, tak Laty měl ty ramena, ale Kuba měl celý ty ruce. No, to jo vím, no. Právě, že ale Kuba je minus, že on má jako ramena prostě do střechy. Mm-hmm. A že když ho vidíš prostě, kdyby stál, tak prostě vypadá jako normálně. Kdyby se ho viděl třeba v mikině, tak vypadá úplně normálně. Jo, to je pravda, to je pravda. Tak, ale Laty zase jako dělá ten dojem těch ramen, no. Prostě ramena dělá chlapa, že? To je pravda, no. Takže to zase má výhodu Laty, no. OK, takže asi nevím. Jako říkám, asi za mě asi na typu a hodnocení? 6, naturál. OK, já dávám 1. Tak. To je pravda, takže, já tak půl teda, změním půl. Takže to je za nás všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud mě chcete podpořit, tak můžete nakoupit něco na Swagliftu. Slovový kód. Pepa 10. A jestli chcete podpořit mě, tak můžete mi taky něco poslat. On vám pošel PayPal nebo něco. tam PayPal. Takže slovový kód. Chlupák. Ano, přesně tak. Takže pokud chcete na Swagliftu, tak máte odkaz dole. Mějte se krásně a... Sypejte. Pokud máte ještě něco na srdíčku, napište dolů do komentáře. Tohle teďka neposlouchejte v tomhle. A vidíme se příště.